Takže u mikrofonu máme Dana Vota. Dané, minule jsme si to užívali, 5-0 výhra, dneska 3-0 prohra v Třeboraděcích. Takže tvůj krátký pohled po zápase? No, dostal jsem brzo gól z penalty, která pravděpodobně byla, takže to nemá cenu soudit a prohráli jsme úplně 1-0. Celou druhou půli jsme byli na balónu a po půl hodině se nám to odměnilo penaltu, kterou jsme bohužel nedali, a to bylo rozhodující okamžik zápasu. No, když jsme proměnili, tak věřím, že to ještě otočíme. Místo toho jsme hned z protiútoku v podstatě dostali gól na 2-1 a bylo hotovo, nebo na 2-0 teda bylo hotovo. My jsme hodně špatně do zápasu vstoupili. To je pravda. Souhlasíš? Jo, souhlasím. Proč? Říkali jsme si, že je zkusíme zatlačit, a opak se stalo pravdou. No. Takže zatlačili oni nás a měli tam nějaký situace, které byly nebezpečné po jejich pravé straně. A my jsme to nedokázali bránit, takže prvních, já nevím, 5-7 minut bylo opravdu špatných. Pak jsme se dostali do hry, ale v podstatě, když to budeme bilancovat za celý zápas, nevypracovali jsme si žádnou vyloženou šanci. Jestli nepletu, byla tam jedna střela v první půli, kdy Robert měl jít sám do vápna, místo toho střílel, ale dobrý byla to střela. A teď už ke konci, nevím, jestli to bylo s tou 2-0 nebo 3 už, Dan Kolář vlastně jel sám na bránu. Nedokážu posoudit, jestli když Dan Urban vlastně postupoval sám, jestli byl v osejdovém postavení nebo ne, to nevím. Jinak víceméně nic. Ale moje otázka byla ta, že jsme si málo toho moc nepracovali. Je to pravda, no. Penalta, Dan Urban nehrál, byl celý týden lehce zraněn, nebo zraněn, netrénoval a šel na penaltu. Budeš to zpětně jako chybu, že ani šel, nebo? Ono je to těžký, minulý dal Pavel Šultes, teď Dan Urban, no, nevím po celé, kdo by moc měl jít kopat, jo. Myslím, že kdyby jsme vzali poslední 2-3 sezóny, tak jsme v tom asi odborníci v neproměněných penaltách. Co to říkáš? Zabíjí nás to. Počteš na penalty nejzkušenější hráče, nejpřicelce minulé sezóny, kteří nazbírali mraky gólů? Já nevím, co to říct. Prostě věřím, že vzhledem mají situace vydělal. Nevím, proč prostě se jim nedaří, aby tam padlo. Až dostaneš klasický gól na 2-0, asi klíčový moment toho zápasu potom už. To je vždycky těžký oříšek. Myslím, že se potvrdilo to pravidlo. No. Nedali jsme penaltu hlavě dolů, místo toho oni zautočili a zahrali perfektně standardku, která tam propadla, dali jsme si vlastní gól, takže jsme to korunovali. Toto zápas dvou silných týmů, domácí mají taky nabitý kádr, ale na druhou stranu ve druhé půli to vypadalo, že docházejí síly. Jo, souhlasím. Já jsem přesvědčen o tom, že kdybychom tu penaltu dali, že bychom nedorazili. Máme start po těch 4 kolech s jedním vítězstvím, 2 porážkama. Jak na to nahlížíš? No, není to optimální. No. Jako, tato porážka mě samozřejmě mrzí výrazně víc než na Viktorce, protože Viktorka v tom složení, co byla, je kvalitativně nadstandardní mužstvo na Přebor. Třeboraděci mají dobrý mužstvo, ale určitě s tím dá hrát, a kdyby jsme byli efektivnější a proměnili tu penaltu, byť moc šancí jsme neměli, ale tu penaltu, kdyby se dali, tak si myslím, že bychom otočili. No, minimálně do remízy dovedli. Ale děkujeme a věříme, že příští kolo s Újezdem se vrátíme na vítěznou vlnu. Já věřím tomu, že už nějaká vlna nastane jako další. Takže věřím tomu taky.